Dobré ráno, drazí a milovaní. Náš Bůh byl, je a bude. Co bylo, tak to jsme měli v pátek chvály, bylo to úžasný. Co bylo, tak to byla v pátek, v sobotu, včera, sbírka potravin. Děkujeme všem, kteří se toho zúčastnili a vybírali snáva. Děkujeme každému, ale děkujeme hlavně dárcům, bylo to, přestože byl krásný den a obchody byly poloprázdný, tak se vybralo ohromné množství potravin. Já nesmím zatím říkat kila, protože nejdřív to musí zveřejnit tisk a pak až my, ale je toho nadpočet a je to úžasný, je toho akorát, je to přesně tolik, kolik potřebují ty lidi, kteří to potřebují a jenom Pán to ví a je to jim vedený a je to úžasný. A můžu vám říct, že i když ty dary byly malinký, tak jako když vidíte malýho kluka, který vám donese puding, protože ho má nejradši, tak fakt máte radost. To bylo krásný, bylo to moc krásný. Děkujeme každému, kdo se zúčastnil a ještě budeme potřebovat pomoc roztříděním a rozdáním. Ozveme se. Drazí, a teď, co bude, tak to je to, co je to, že jsme se stali spolupracovníky a podporovateli Rádia 7. Pokud neznáte Rádio 7, doporučuji, naraďte si Rádio 7. Rádio 7? Říkám to dobře. Já jsem myslela spolupracovníky Kristovi, a tak jsem To jsme dávno, ale jedním z hlasů Kristových je i Rádio 7. Pusťte si Rádio 7, tak, doporučujeme. A co bude? V úterý nebude nic, k tomu teďka řekne Jakub. Tak už jste to slyšeli? Tak, ne, ještě ne. Je pravda, že teď v úterý nebude nic, ale poprosím vás všechny, protože se připravuje a už v podstatě máme, nebo jsme v procesu plánování pokračování té pastorační skupinky, tak ať už jste chodili nebo nechodili, tak pokud máte zájem, přijďte za mnou nebo za Danou, prosím, a potvrďte. To, co můžeme říct dopředu, je, že bychom začínali v druhé polovině května. Já si teď z hlavy nepamatuju datum, mám pocit, že 20. nebo 19. Děkuju. A do prvního týdne v červenci, jestli to říkám správně, skvělý. Dana si to pamatujete, tak choďte radši za Danou, než za mnou. Znovu opakuju, že to vymyslíme tak, aby mohli chodit nebo pokračovat ti, kdo už byli, ale i ti, kdo ještě nebyli v té pastorační skupince. Jo? Máme to nějak namyšlený, ale potřebujeme vědět, kdo z vás by měl zájem. Takže kdo chcete, aby si to někdo pamatoval, běžte za Danou, a jestli vám je to jedno, jestli já to zapomenu, tak můžete říct mě. Tak a to je k úterý všechno a jenom teda řeknu, že já tentokrát ve středu nebudu, to znamená, že nebude nácvik chval, ale bude skupinka. Tak, drazí, takže ve středu je skupinka a v pátek modlitby. Jinak je jaro a prostě my vidíme Pána pracovat nejenom na nás, ale i na přírodě. Koukejte, jak vytahuje každý stéblo, každý květ. Je úžasný. Drazí, jemu patří všechna sláva a chvála. Jemu patří všechna čest. On je ten důvod, on je příčina a on je ten, kvůli kterému tady jsme. Amen. A díky kterému tady jsme. Bez něho by nebylo nic a nikdo. My jsme tady pro něho. My jsme ty jeho nejdůležitější. A my jsme stvořený k jeho chvále. Pojďme ho prosím chválit. Aleluja. Tak sláva Pánu, to mělo být radostný. Jo, co? Honzík ještě, promiň. Já bych se chtěl podílet o tom. Chtěl bych se sdílet o slově, který jsem ráno přijal vlastně na balkoně.
a přijal jsem slovo, že v chvalách svého lidu přebývá Bůh Haleluja. a že on k nám chce mluvit, chce obvázat naše srdce a přišlo mi vlastně z Janova evangelium, kdy Jan Křtitel, když za ním poslali starší, aby vyzvěděli, jestli je Mesiáš, tak on jim řekl, urovnejte cestu Páně. A já věřím, že Pán touží, abychom všechno, co nás tíží, trápí, všechno, čím jsme prošli během minulého týdne, odezdali jemu do rukou. A aby jsme ho chválili celým srdcem, protože on k nám chce mluvit. Tak o tom jsem se chtěl sdílet. Díky Pánu, haleluja. Takže pojďme mu vyrovnat cestu chválou, haleluja. Haleluja, sláva tobě, Otče. Děkuji ti za to, že tě můžeme chválit a uctívat. Haleluja. Toužíme tě vyvýšit na tomhle místě a toužíme ti dát a vzdávat čest a chválu, která tobě náleží. Ze vší síly, celou svojí myslí, být zaměřeni na tebe. Haleluja, chválit tě a uctívat, vyvýšit tě na tomhle místě. A toužíme potom zažít Boží přítomnost takovou, jakou jsme ještě nezažili, Pane. Protože když my uděláme krok k tobě, tak ty uděláš krok k nám. Sláva tobě a chvály, to je cesta do Boží přítomnosti, prostě do vnímání a přijetí Boží přítomnosti. Jsi mi dal svého ducha, moudrosti a zjevení, pravém poznání tebe samého, tak si osvítil oči srdce mého, takže vím, jaká je naděje v tvém povolání. Jaké je bohatství slávy tvého dědictví, ve svatý poznávám, jak nesmírná je velikost tvé moci k nám, kteří věříme v souladu způsobení převahy tvé síly. Já už vím, jaká je naděje v tvém povolání, jaké je bohatství slávy tvého dědictví, ve svatý poznávám, jak nesmírná je velikost tvé moci k nám, kteří věříme v souladu způsobení převahy tvé síly. Co jsi uplatnil Kristu, když jsi jej zkřísil z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad každou vládu i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, nynější i budoucí. Tu si uplatnil v Kristu, když si jej zkřísil z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad každou vládu i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, nynější i budoucí. A pořídil všechno pod jeho nohy a dal to za hlavu nade vším církvi, která je jeho tělem, plností toho, jenž naplňuje ve všem všechno. Bože mého Pána, Ježíše Krista, Otče slávy, Otče slávy, díky, že jsi mi dal svého ducha, moudrosti a zjevení,
v pravém poznání tebe samého, tak si osvítil oči srdce mého, takže vím, jaká je naděje v tvém povolání, jaké je bohatství slávy tvého dědictví. Ve svatých poznávám, jak nesmírná je velikost tvé moci k nám, kteří věříme v souladu s působením převahy tvé síly. Já už vím, jaká je naděje v tvém povolání, jaké je bohatství slávy tvého dědictví. Ve svatých poznávám, jak nesmírná je velikost tvé moci k nám, kteří věříme v souladu s působením převahy tvé síly. Ty jsi uplatnil Kristu, když jsi je zřízl z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad každou vládu i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, nynější i budoucí. Tu jsi uplatnil Kristu, když jsi jej zřízl z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad každou vládu i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, nynější i budoucí. A podřídil všechno pod jeho nohy a dal ho za hlavu nad vším církvi. Podřídil všechno pod jeho nohy a dal ho za hlavu nad vším. Podřídil všechno pod jeho nohy a dal ho za hlavu nad vším církvi, která je jeho tělem plností toho, jenž naplňuje ve všem všechno. Krista Ježíše, Krista Ježíše, Krista Ježíše, Krista Ježíše, jsme plností toho, Krista Ježíše, jenž naplňuje ve všem všechno. Krista Ježíše, jsme plností jeho, Krista Ježíše, jsme součástí Krista Ježíše, všechno si podal pod jeho nohy, Krista Ježíše, a dal ho za hlavu nade vším církvi, Krista Ježíše, Krista Ježíše, jsme součástí Krista Ježíše, jsme plností toho Krista Ježíše, jenž naplňuje ve všem všechno. Krista Ježíše, toho pomazaného, s jeho pomazáním, toho pomazaného, s jeho pomazáním, toho pomazaného, s jeho pomazáním. Krista Ježíše. Haleluja, haleluja. My jsme součástí, jako církev jsme součástí Krista Ježíše. Haleluja, on je naše hlava, my jsme jeho tělo. Kristus Ježíš je naše hlava. My jsme Sláva, tělo. sláva, sláva. Co říká Boží slovo? Krista Ježíše. Ukázal mi vyšší cestu, po které můžu v tobě jít. Splodil si mě slovem pravdy, svým duchem láskou naplnil. Ukázal jsi mi vyšší cestu, po které můžu v tobě jít. Můžu jít, splodil si mě slovem pravdy, svým duchem láskou naplnil. Nechci být
bez lásky, proroctví víru, co hory přenáší. Vím, že nikým bych nebyl bez lásky, nikým bych nebyl bez lásky. Ukázal jsi mi vyšší cestu, po které můžu v tobě jít. Splodil si mě slovem pravdy, svým duchem láskou naplnil. Nechci být jen dunící krov, nechci mít poznání bez lásky, proroctví víru, co hory přenáší. Já vím, že nikým bych nebyl bez lásky, vím, že nikým bych nebyl bez lásky. Ať je můj život písní lásky tobě, ať je můj život lásky plná oběť, ať je můj život pravé lásky zpověď, ať můj život dělá radost tobě. Pane můj, láska je trpělivá, dobroživá, láska nezávidí. Láska se nevymlouvá, není domýšlivá, nejedná nečestně, svůj prospěch nehledá. Láska je trpělivá, dobrotivá, láska nezávidí. Láska se nevymlouvá, není domýšlivá, nejedná nečestně, svůj prospěch nehledá. Nerozčiluje se, nepočítá zlo, z nepravosti neraduje se, ale raduje se spolu s pravdou. Nerozčiluje se, nepočítá zlo, z nepravosti neraduje se, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, jenom láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, proroctví ta pominou, jazyky ty utichnou, poznání to pomine, jenom láska nikdy ne, láska nikdy nezanikne, proroctví ta pominou, jazyky ty utichnou, poznání to pomine, jen láska nikdy ne. Ukázal jsi vyšší cestu, po které můžu v tobě jít. O Pane, splodil si mě slovem pravdy, svým duchem láskou naplnil. Ukázal jsi vyšší cestu, po které můžu v tobě jít. Můžu jít, splodil si mě slovem pravdy, svým duchem láskou naplnil. Nechci být jen dunící kov, nechci mít poznání bez lásky, proroctví víru, co hory přináší. Vím, že nikým bych nebyl bez lásky, vím, že nikým bych nebyl bez lásky. Ať je můj život písní lásky tobě, ať je můj život lásky plná oběť, ať je můj život pravé lásky zpověď, ať můj život dělá radost tobě. Pane můj, láska je trpělivá, dobrotivá, láska nezávidí. Láska se nevychloubá, není domýšlivá, nejedná nečestně, svůj prospěch nehledá.
nehledá, láska je trpělivá, dobrotivá, láska nezávidí, láska se nevychloubá, není domýšlivá, nejedná nečestně, svůj prospěch nehledá, nerozděluje se, nepočítá zlo, z neprávosti neraduje se, ale raduje se spolu s pravdou, nerozděluje se, nepočítá zlo, z nepravosti neraduje se, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá a všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží, všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne. Vím, že láska nikdy nezanikne, jenom láska nikdy nezanikne. Láska nikdy nezanikne, proroctví ta pominou. Jazyky ty utichnou, poznání to pomine, jenom láska nikdy ne, láska nikdy nezanikne, proroctví ta pominou, láska nikdy nezanikne, utichnou, láska nikdy nezanikne, jenom láska nikdy ne. Láska je trpělivá, dobrotivá, láska nezávidí, láska se nevychloubá, není domýšlivá, nejedná nečestně, svůj prospěch nehledá. Nerozděluje se, nepočítá zlo, z nepravosti neraduje se, ale raduje se spolu s pravdou. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Všechno snáší, všemu věří, ve vše doufá, všechno vydrží. Jo, láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, jenom láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, láska nikdy nezanikne, jenom láska nikdy ne. Ty jsi mi ukázal vyšší cestu, Pane. Ty jsi mi ukázal vyšší cestu. Ty jsi mi ukázal vyšší cestu. Ty jsi mi ukázal vyšší cestu. Je to láska, Pane, je to láska. V nás je rozlitá tvoje láska skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Haleluja, děkujeme ti za tvoji lásku. Děkujeme ti za to, že ty jsi řekl, že podle tvojí lásky nás poznají. Nechávám si uchvátit tvou láskou. Nechávám si uchvátit tvou láskou. Nechávám se uchvátit tvou láskou. Nechávám
zjevná v životě mém, ať je vidět na činech mých, ať je slyšet ze slov mých. Ať je zjevná v životě mém, ať je vidět na činech mých, ať je slyšet ze slov mých. Vždyť ty jsi řekl, podle tvé lásky nás poznají. Já vím, podle lásky poznají, že jsme tví. Nechávám se uchvátit tvou láskou, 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 nechávám se uchvátit tvou láskou. Ona sílu mi dává, sílu k odpuštění, sílu zapomenout a s láskou se sklonit k těm, co ubližují. Ona sílu mi dává, sílu k odpuštění, sílu zapomenout a s láskou se sklonit k těm, co ubližují. Já vím, podle té lásky nás poznají. Podle lásky poznají, že jsme tví. Nechávám se uchvátit tvou láskou, Pane můj, nechávám se uchvátit tvou láskou, nechávám se uchvátit tvou láskou, nechávám se uchvátit tvou láskou. Ať je zjevná v životě mém, ať je vidět na činech mých, ať je slyšet ze slov mých. Ať je zjevná v životě mém, ať je vidět na činech mých, ať je slyšet ze slov mých. Já vím, podle tvé lásky nás poznají. Pane můj, podle lásky poznají, že jsme tví. Nechávám se uchvátit tvou láskou, Pane můj, nechávám se uchvátit tvou láskou, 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 nechávám se uchvátit tvou láskou,
sílu zapomenout a s láskou se sklonit k těm, co ubližují. Ona sílu mi dává, sílu k odpuštění, sílu zapomenout a s láskou se sklonit k těm, co ubližují. Já vím, podle tvé lásky nás poznají. Pane můj, podle lásky poznají, že jsme tví. Že jsme tví. Že jsme tví. Pane, my toužíme potom být uchváceni tvojí láskou. My toužíme potom, aby bylo úplně zjevné, že jsme tvoji, že patříme tobě, že na nás je něco, co není ve světě. Haleluja, a to je tvoje láska. Tvoje láska dělá ten rozdíl. Haleluja. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Vždyť tvá vzácná krev, Tvá vzácná krev, můj hřích smila tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev. zlomila pouta hříchu. Vždyť tvá vzácná krev, můj hřích smila tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev. Zlomila pouta hříchu. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. vždyť tvá Vzácná krev, můj hřích smila tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev. Zlomila pouta hříchu, vždyť tvá vzácná krev, můj hřích smila tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev. zlomila pouta hříchu. Skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, Skrze ní mám vítězství. skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, skrze ní Mám vítězství. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši.
Ježíši, vždyť tvá vzácná krev, vždyť tvá vzácná krev, můj hřích smyla tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev, zlomila pouta hříchu. Vždyť tvá vzácná krev, můj hřích smyla tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev, zlomila pouta hříchu. Skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, skrze ní mám vítězství. Skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, skrze ní mám vítězství. Tak uctívám svatou krev tvou, svatou krev uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Uctívám svatou krev tvou, uctívám tebe, Ježíši. vždyť tvá Vzácná krev, můj hřích smyla tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev, zlomila pouta hříchu. Vždyť tvá vzácná krev, můj hřích smyla tvá vzácná krev, mě navždy očistila tvá vzácná krev, zlomila pouta hříchu. Skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, skrze ní mám vítězství. Skrze ní můžu s tebou být, skrze ní můžu s tebou žít, jen skrze ní mám vítězství. Jen skrze ní, jen skrze ní, jen skrze ní mám vítězství. Skrze ní, můžu s tebou být, jen skrze ní, můžu s tebou žít, jen skrze ní mám vítězství. proto uctívám Uctívám svatou krev tvou, svatou krev uctívám jméno tvé, uctívám uctívám tebe, Ježíši. Uctívám svatou krev tvou, uctívám jméno tvé, uctívám tebe, Ježíši. Čem jiným nezáleží, jenom na tobě, Pane. Tebe uctívám. Děkuji. Uctíváme tě, Pane. Amen. Haleluja. Pane můj, nade vše miluji, úžasnou přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji prožívat blízkost tvou. Pane můj, nade vše miluji, úžasnou přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji prožívat blízkost tvou. Já si užívám lásku tvou.
já si užívám milost tvou. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků a tvoje plnost ve mně přebývá. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků. Pane můj, nade vše miluji úžasnou přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji prožívat blízkost tvou. Pane můj, nade vše miluji úžasnou přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji prožívat blízkost tvou. Já si užívám lásku tvou. Já si užívám milost tvou. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků a tvoje plnost ve mně přebývá. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků. Je to o tobě, Pane. Pane můj, nade vše miluji úžasnou přítomnost tvou. Miluji přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji zažívat blízkost tvou. Zažívat blízkost tvou. Pane můj, nade vše miluji úžasnou přítomnost tvou. Pane můj, nade vše potřebuji prožívat blízkost tvou. Já si užívám lásku tvou. Já si užívám milost tvou. Já si užívám, já si užívám lásku tvou. Já si užívám milost tvou. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků a tvoje plnost ve mně přebývá. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků a tvoje plnost ve mně přebývá. Vím, kdo v tobě jsem a co v tobě mám, ve tvé přítomnosti rozumím, že tvou důvěru mám, jsi všemohoucí Bůh, Bůh zázraků. Haleluja. Haleluja. Děkujeme ti za to, že nám dáváš rozpoznat své záměry, své plány, že jsi nás nazval svými přáteli, že nám zjevuješ všechno, Pane, všechno, co potřebujeme vědět v ten správný a pravý čas. Haleluja, děkujeme ti. Mé jméno znáš, ve své dlani ho vyryté máš.
Znáš myšlenky mé, moje sny i postoje mé. Mé jméno znáš, ve své dlani ho vyryté máš. Znáš myšlenky mé, moje sny i postoje mé. Nic nezůstává ukryté před tebou. Tvůj duch propátrá i v hlubinách duši mou. Jak jen můžu já, člověk, stát před tebou. Jen z milosti tvé očištění jsem krví tvou. Mé jméno znáš, ve své dlani ho vyryté máš. Znáš myšlenky mé, moje sny i postoje mé. Mé jméno znáš, ve své dlani ho vyryté máš. Znáš myšlenky mé, moje sny i postoje mé. Nic nezůstává ukryté před tebou. Tvůj duch propátrá i v hlubinách duši mou. Jak jen můžu já, člověk, stát před tebou. Jen z milosti tvé očištění Jsme krví tvou. Svatý jsi svatý, jen a jen dobrý. Jsi věrný Bůh, tvá zaslíbení na věky platí. Svatý jsi svatý, jsi spravedlivý. Tak nauč mě žít život, který se tobě líbí. Svatý jsi svatý, ty jsi svatý, jen a jen dobrý. Jsi dobrý Bůh, jsi věrný Bůh, tvá zaslíbení na věky platí. Na věky platí, svatý jsi svatý, jsi spravedlivý. Tak nauč mě žít život, který se tobě líbí. Prosím, nauč mě žít život, který se tobě líbí. nauč mě žít život, který se tobě líbí. Tvé jméno znáš. Sláva tobě. Sláva tobě, náš králi. Všechna sláva patří tobě. Děkujeme za tvoji lásku. Děkujeme za tvoji nadpřirozenou lásku, která miluje bez podmínky. Děkujeme, že jsi nás přijal a nikdy nás neopustíš.
Děkujeme ti za to, že jsi nás přijal ne na základě toho, co my jsme udělali, ale na základě toho, co Ježíš Kristus udělal. Děkujeme ti za to, že ty nás nemůžeš odmítnout, protože nechceš, protože nás miluješ a protože neodmítneš Ježíše Krista. Děkujeme ti, že my jsme v Kristu Ježíše z tvojí milosti, naprosto z tvojí milosti a jsme vděční za tvoji milost. Milost, která nás drží v Ježíši Kristu. Milost, která nás drží a nikdy nepustí. Nic nás nemůže oddělit od tvojí lásky. A děkujeme ti za to, že to můžeme poznávat každý den a že to poznáváme a že ty se nám dáváš poznat. Děkujeme, že pracuješ v našem srdci a že nás proměňuješ. A že nejsme stejný, jako včera jsme byli, a nejsme stejný, jaký budeme zítra. A děkujeme, že to poznávání tebe je veliký a mocný. A že ty se dáváš poznat svýmu lidu. Ty toužíš potom, aby každý člověk poznával, jak jsi dobrý. Jak ty jsi dobrý Bůh. Ne z ješitnosti nebo ze sebestřednosti, ale z lásky. Aby jsme se k tobě ještě víc přimkli. Aby jsme ještě víc viděli nejenom tvoji slávu a úžasnost, ale běželi k tobě a byli s tebou. Byli s tebou tam, kde chceš, aby jsme byli. Haleluja. Děkujeme ti. Děkujeme ti, že jsi nám ukázal tu cestu a my po ní teď jdeme. A toužíme potom žít tak, jak se tobě líbí. Aby jsme ti dělali radost. Aby se to tobě líbilo. A aby skrze naše životy bylo zachráněno co nejvíc z těch, kdo jsou ještě ztracený. Vyvyšujeme tě ve svých životech. Vyvyšujeme tě ve svých myšlenkách. Vyvyšujeme tě ve svých rodinách. Vyvyšujeme tě i nad každou nemocí. A říkáme, Ježíš je Pán. Ne naše nemoci, ne naše problémy, ale Ježíš je Pán. Ne naše trápení, ne naše strádání, ale Ježíš je Pán. Ne naše hojnost a náš úspěch a naše radost, ale Ježíš je Pán. Haleluja. Vždy seš Pánem a vždy budeš Pánem. Ty jsi tentýž včera, dnes i na věky. A v našem srdci roste poznání tebe. A děkujeme ti za to. Děkujeme ti za to, náš králi a náš Pane. Slavíme tě a jsme šťastní, že tě máme. Jsme šťastní, že tě máme. Amen. Amen. Haleluja. Sláva Ježíši. Jste šťastní, že máte Ježíše? Že Ježíš je Pán našeho srdce? Já jsem moc šťastný. A můžeme o tom mluvit celému světu, jak jsme šťastní, že Ježíš je náš Pán. A řekněte to každému, koho vedle sebe teď uvidíte. Ježíš je můj, jsem šťastný, že Ježíš můj Pán. Jsem šťastný, že Ježíš je můj Pán. Amen. Sláva Ježíši. Sláva Ježíši. Amen. Amen, amen. Amen. Haleluja. Sláva Ježíši. Tak. Všichni víme, kdo jste tady byli minulé, nebo kdo jste to prožili podobně jako my teď, jako my minule, že láska je o tom, ne to, co získáme, ale o tom, co dáme. Že láska je o tom, že láska dává. Víme, že láska, která očekává něco naspět, tak je vlastně ne láska, ale biznis. Víme, že tou nejlepší laboratoří lásky je manželství. Protože tady nejde hrát na lásku, ale opravdu se projeví to, co je v člověku. A my to můžeme tím pádem zlepšit nebo změnit. Amen? A taky víme, že zhoubou té lásky je sobectví a víme, že lékem na sobectví je štědrost. A teďka my jsme tady mluvili o zdánlivém rozporu nebo o takové té božské logice, že Boží království vlastně je o tom, že čím víc já dám, tím víc získám, ale že nejde o to, co dostanu nebo co získám, ale o toho druhého. Protože tady jde o lásku. Amen.
A láska, o které mluvíme, to není jenom nějaká dobrá stránka prostě našich vztahů, ale je to přímo, poslouchejte, láska je přímo prostředí, v kterém existuje to, co náš Pán Ježíš bude vyhledávat, až přijde na zem. A on řekl, že víte, co bude on vyhledávat, až přijde na zem, Pán Ježíš? Víru. Zdali najde víru na zemi. On byl hledat víru a láska je to prostředí, v kterém žije a existuje víra. A apoštol Pavel to shrnul vlastně jednoduše a úplně jasným způsobem v Galackým v 5. kapitole ve verši 6, což je vlastně i v motu naší církve. Neboť v Kristu Ježíši nic neznamená obřízka ani neobřízka, ale víra působící skrze lásku. Nebo v kralickém překladu víra skrze lásku dělající. To znamená, že víra není samostatná síla, víra není nějaká samostatná síla a víra není nějaký tlačítko, který zmáčknu. Prostě, že teď budu věřit, cvak a to je víra. Ale jestli něco chceš, jestli po něčem toužíš, jestli máš nějakou potřebu, tak nestuduj, jak Boha zmáčknout, aby to z něho vypadlo. Protože mnohdy se nám stává, že slyšíme vyučování o víře a my to třeba špatně pochopíme, ono to není tak myšlený. A my to třeba špatně pochopíme a říkáme si, aha, tak já něco potřebuju, tak já se teď budu učit o víře. Já se budu učit o víře a víra znamená, že musím udělat tohle a tohle a tohle. Víra znamená, že se musím chovat tak a tak a tak. Víra znamená, že musím prostě projít tady tu cestu a tak a tak a to bude ta víra, která bude fungovat a cílem bude to, že získám to, co chci. Ale to je přesně úplný omyl. Protože víra je něco živého, co dejchá. Víra je něco, co jedná, protože Boží slovo říká, že víra jedná skrze lásku, takže víra je živá. Amen. A my máme mít živou víru. Amen. Víra nemá být jenom nějaký to mrtvý tlačítko, který zmáčknu, když potřebuju. Víra je živá. A víra jedná skrze lásku. A bez lásky víra vlastně nefunguje. Ne proto jenom, že to Bůh řekl, nebo takhle. To není o tom, že by Bůh řekl, teď ti to vypnu. Teď to fungovat nebude, až to zmáčkneš. Ne. Víra bez lásky ztrácí přirozenost, ztrácí možnost prostě dechat. A já jsem včera trošku, Maruška má taky hezký akvárium, a já jsem včera trošku čistil akvárko. Jenom trošku. A v tom akvárku, kdo máte akvárium, tak víte, že tam je voda, kytky, ryby, že jo, nějaký dno tam a tak dále. A prostě tam všechno tohleto, co znáte z akvária, teď je tam filtr, bublá tam vzduch nějaký, prostě musí se to nějak udržovat, že jo, pravidelně krmit, čistit. A pak je z toho radost. Amen. To není biblický teďka vyučování, ale je to tak to prostě je, že? A poslouchejte, když na ty ryby koukáte, ryba, víte co, ryba nepotřebuje přesně znát postupy plavání, přesně znát techniku plavání. Ryba potřebuje vodu. Ona potřebuje vodu. A v té vodě se postupně naučí plavat. Ty malinký rybičky, nevím, jak to dělají, ale oni už umějí plavat, oni se učí hrozně rychle plavat. A vlastně ta ryba potřebuje vody, bez vody nemůže, může znát sebelepší techniky plavání, ale nepomůže jí to. Když bychom položili rybu takhle na zem, na sucho, na zem, tak je to úplně stejná ryba, ale neplave. A my si ji položíme na sucho a řekneme, jak to plaveš? Jak to vypadáš? Vypadá jako leklá, že jo? A i když je to vlastně stejná ryba, akorát je v jiném prostředí, je na suchu. Ale ryba potřebuje být v té vodě, v tom přirozeném prostředí. A stejně tak víra potřebuje prostředí, aby žila. Být ve svém přirozeném prostředí. A tím prostředím je láska. A láska je takovým prostředím víry, kdy může víra opravdu správně žít, jednat a růst. Láska je to prostředí, v kterém víra funguje, pracuje. Ale to musí být opravdu láska. Nejenom říct si prostě, já chci prostě plavat. A ta ryba na tom suchu může říkat, když jsem to přece uměla, musím takhle hnout ploutví, takhle dělat, že jo, takhle. A teďka těma malýma ploutvičkama takhle a takhle tou hubou. A všechno ta
ryba to ví a nefunguje jí to, protože není v tom prostředí. A my můžeme znát všechny principy víry, jak věřit, jak vyznávat, na co myslet, na co nemyslet a prostě být zaměřený na ten svůj cíl, ale nebude to nic fungovat, když nebude ta víra v tom svém prostředí a to prostředí je láska. Je nutná, co se týká lásky, je nutná údržba, pravidelný krmení, čištění a pak je z toho radost. A láska, o které my mluvíme, tak je to ta bezpodmínečná láska. Ta láska, kterou miluje nás Bůh. A my od Boha se učíme tu lásku poznávat, od Boha samotného, a mít s ním vztah. A co to dělá? Nám to vlastně, když my máme vztah s Boží láskou, s tou nadpřirozenou láskou, teďka úplně opomeňme takový ten povrchní vztah s Bohem, jakože prostě vím, že Bůh existuje a když něco potřebuji, tak si zajdu do kostela, pomodlím se a je to. To je otázka, jestli takový člověk vůbec má s Bohem nějaký vztah. Ale jestli a já jsem takhle žil několik let, ale jestli poznáváme tu Boží nepodmínečnou lásku, že Bůh nás tak miloval, že za nás dal Ježíše Krista, když jsme ještě byli hříšníci. Bezpodmínečná láska. Tak vlastně nám to úplně zjevuje motivy našeho srdce a nám to vlastně může očistit naše motivy. A to je obrovský bonus, který Boží láska nepodmínečná dělá. Třeba motiv, proč chceš mít manželku? Aby ti sloužila, nebo abyste byli jedno spolu? A Boží láska nám ukazuje, jestli jsme sobecký. A je to báječný, když Boží láska nám zjeví, jestli náhodou my nejsme sobecký. Protože kdyby to nebyla, kdyby jsme nepřijali Boží lásku, nebo nebyli jsme ve vztahu s Boží láskou, tak ani nepoznáme, že jsme vlastně obrovský sobci. Ale když se ta Boží láska dostane do našeho srdce, tak najednou nám to ukazuje naše motivy a očišťuje nás to vlastně. Pomáhá nám to být čistý. Ne, my se neočišťujeme, to Boží láska nás očišťuje. Boží láska dělá to, že naše srdce zbaví postoje manipulace. Takhle, co je to manipulace? Přimět někoho, aby udělal něco, co nechce, není manipulace v případě, že pro toho člověka je to důležitý nebo dobrý. Ale přimět někoho, udělat něco, co nechce, na jeho úkor, abych já z toho měl prospěch, tak to už je manipulace. Rozumíte tomu? Když já jsem potřeboval vždycky přimět naše děti, aby si vyčistili zuby, tak to byla vlastně, oni nechtěli. A mohli taky říkat, otče, co nás manipuluješ? Ale oni, kdyby si ty zoubky nečistili, tak by dneska říkali, otče, proč nás nemanipuloval? My jsme měli zuby a už je nemáme. To není manipulace. Když někoho chci přimět udělat něco, v podstatě neříkám donutit, ale přimět udělat něco, co vlastně pro toho člověka je perfektní. Ale manipulace je to, když to přináší mně prospěch na jeho úkor. Což jako jsem nevím představit, jak bych přiměl děti, aby si čistili zuby, abych oni trpěli, já z toho měl prospěch, to si nevím představit, jak by to... No tak možná ale rád, že jsem pak nemusel platit za zubaře. Tak. Boží láska odstraňuje takový ten skrytý obchod našeho srdce. Dám, abych dostal. Budu se modlit, budu číst Bibli, budu dělat všechny do církve budu chodit, abych od Boha něco získal. To je přesně ten obchod, který nám ukazuje, že Boží láska, že to je špatně. Budu se k ženě chovat tak a tak, aby, jakože o ní mám zájem, abych získal to, co chci. To je obchod. To není láska. Bezpodmínečná láska proměňuje naše nitro, naše srdce, do takové jako pozice před Bohem nebo před lidma, který vlastně je čistý, který je přímý, který je pravdivý. My nikoho vlastně tou Boží láskou, tou bezpodmínečnou láskou, protože je bezpodmínečná, tak vlastně nikoho neodsuzujeme. A vlastně Boží slovo říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni. Že jo? My nikoho neodsuzujeme. A ani naše srdce nás neodsuzuje. Jestliže milujeme bezpodmínečnou láskou, protože jsme přijali bezpodmínečnou lásku, to nejde jinak. Nejdřív musíme přijmout bezpodmínečnou láskou a tou pak můžeme milovat. A jestliže teda my nikoho neodsuzujeme, ani naše srdce nás neodsuzuje.
pak chápeme Boží slovo, který říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni. Nebo odpouštějte, aby vám bylo odpuštěno. Já jsem si vždycky říkal, počkat. Přece mě není odpuštěno, protože já jsem odpustil. Ano, odpuštěno mi je, protože Ježíš Kristus zaplatil za můj hřích. Ale když tady mluvíme o tom, že jestli nikoho neodsuzujeme, tak vlastně ani naše srdce nás neodsuzuje. Já vám přečtu z 1. Janova listu z kapitoly 3 od verše 18. Dítky, nemilujme slovem ani jazykem, ale v skutku a v pravdě. Podle toho poznáme, že jsme z pravdy a tak před ním uspokojíme svá srdce. I když by nás naše srdce odsuzovalo, neboť Bůh je větší než naše srdce a zná všechno. Milovaní, jestliže nás srdce neodsuzuje, máme radostnou důvěru k Bohu. A oč bychom žádali, dostáváme od něho, protože zachováváme jeho přikázání a činíme to, co se jemu líbí. A toto je jeho přikázání, abychom uvěřili jménu jeho syna Ježíše Krista a navzájem se milovali, jak nám přikázal. Kdo zachovává jeho přikázání, zůstává v Bohu a Bůh v něm. Že v nás zůstává, poznáváme podle ducha, kterého nám dal. Boží slovo tady říká, že jestliže nás naše srdce neodsuzuje, máme radostnou důvěru k Bohu a oč bychom žádali, dostáváme od něho. To je skvělý, že jo? Když nás naše srdce neodsuzuje, tak máme radostnou důvěru k Bohu. A oč bychom žádali, dostáváme od něho. A jak nás naše srdce může neodsuzovat? Tady napsáno, protože zachováváme jeho přikázání a činíme to, co se jemu líbí. Jaký on dal přikázání? Věřit a milovat. To přikázání je miluj, ale to je založené na důvěře, na tom vztahu, který s ním máme. On říká, a toto je jeho přikázání, abychom uvěřili jménu jeho syna Ježíše Krista a navzájem se milovali. Takže Boží přikázání, které nám dal Ježíš, je miluj. A co se Bohu líbí? Když naše víra. Židům 11.6. Bez víry však není možné se mu zalíbit. Já jsem si říkal, jejda, tak když Bohu nebudeme věřit. Já jsem žil tolik let v takovém tom sevření, jakože já asi nevěřím. A furt jsem řešil svoji víru, jak tu víru zvětšit, jak mít velkou víru. A tak jsem chodil i třeba na takový kurz, jak jako mít víru, že jo, a tak. A vlastně Bůh nám mi dal přikázání milovat. A když milujeme, tak nás naše srdce neodsuzuje. A když naše srdce neodsuzuje, tak máme radostnou důvěru, přicházíme k Bohu a cokoliv od Boha žádáme, to nám dá. Ale začíná to vlastně tím, že my poznáváme to, že Bůh nás miluje bezpodmínečně. Takže vlastně máme z toho takovou trošku souvislost, návaznost, že láska vlastně přináší změnu srdce. My se chceme změnit, že jo? Aby to fakt byla láska. A ta změna z našeho srdce přináší pokoj do našeho srdce. A ten pokoj, který je v našem srdci, tak přináší tu radostnou důvěru k Bohu. A ta radostná důvěra k Bohu tak vlastně způsobuje tu naši účinnou víru, která opravdu má pak výsledek. Takže jinýma slovama, když opravdu miluješ tou Boží bezpodmínečnou láskou, tak ta tvoje víra je Boží víra a ne hra na víru. Nemusíme si hrát na víru, nemusíme u toho dělat nějaký zjevení, nemusíme, když někdo řekne, potřeboval bych, aby si se se mnou spojil ve víře, tak já řeknu, ve víře. Věřím. A teďka si představte takový ty různý lidi, jak vypadají, jakže věře. Víte, jak to vypadá, že jo? Jak si lidi hrajou na víru, jak dělají ty různý, teď věřím a teďka prostě ta víra, že jo? Já znám pohádky s takovými těma různými dinosaurama, drakama a také to přesně takhle vypadají lidi, kteří si hrajou na víru, aby udělali víru. Jako, víro si vypadni. A víte co, ale co je to víra? Víra je vlastně to, co přijde, když přijmeme, když milujeme, když jsme milovaný Bohem, Bůh nás miluje, my jsme s ním, poznáváme tu jeho úžasnou lásku, Bůh nás neodsuzuje.
A my tím pádem nemáme odsouzení ve svém vlastním srdci, nesoudíme druhý lidi a tehdy vlastně my radostně k Bohu přicházíme, radostně k Bohu přijdeme prostě radostně k Bohu, naše srdce nás odsuzuje, máme radostnou důvěru a oč bychom žádali, dostáváme od něho. Protože zachováváme jeho přikázání a jeho přikázání je miluj. A kde je pak, proč tady je takový toto? Proč to děláme? To je miluj? Já úplně nevím, jestli bych takhle chtěl, aby mě miloval třeba moje manželka. Ono to je efektní, že jo? Když přijdu domů, tak tak je představa. Když přijdu domů, tak jak prostě moje žena, tak na mě se vrhne jako ve víře. Nemusíme si hrát na víru. Tak, proč sobectví zabíjí víru? My víme, že s houbou lásky je sobectví, ale sobectví zároveň ničí víru. Protože vlastně sobectví úplně pokřivuje tu realitu a stáčí k člověku samotnému. My se vlastně vůbec nedíváme na Boha jako na lásku a díváme se na sebe jako na ten problém nebo na to, jak my jsme na tom. A staví vlastně do středu staví člověka, to je sobectví, ale jako to není láska. Láska je vlastně o tom druhém. Láska je o tom, že Bůh miluje mě a že já miluji jeho. V Jakubovi v 3.16 je napsáno, vždyť kde je závist a soupeření, tam je zmatek a kde jaká špatná věc. Závist a soupeření, to je přesně projev sobectví. Jestli někdo je sobec, tak je závidí a soupeří. Já nemám to, co má on, já chci mít to, co má on. To je prostě o tom já, že? To je sobectví. Nebo soupeření. Prostě já budu první, ne on, ale já. A to je sobectví, to je vlastně výsledek sobectví. Víra, jak jsme si říkali, potřebuje to prostředí pro život, aby byla účinná, aby žila. A tam není sobectví, tam není ješitnost, tam není závist, ale to prostředí je láska. Obrovský rozdíl. Teďka láska pochází od Boha, amen, od Boha k nám, ale současně nás uvádí vlastně do takové té boží přirozenosti, že ta vlastně boží láska není jenom to jako naše hezké chování, ale je to vlastně ta naše účast na boží přirozenosti. Protože on je láska, amen. On je láska a když on nám dal jeho lásku do našeho srdce, boží láska je vylitá v našem srdci skrze Ducha Svatého, který nám byl dán, jeho láska je v nás a jestliže on je láska, tak vlastně ta jeho láska v nás je součást jeho přirozenosti a my se stáváme součástí, nebo my máme účast na boží přirozenosti. To je úplně báječný. V 1. Janově listě ve 4. kapitole ve verši 8 je napsáno, kdo nemiluje, nepoznal Boha, protože Bůh je láska. To je úžasný. Tady není napsáno, že Bůh má lásku, ale že Bůh je láska. A když milujeme tím způsobem, o kterém mluvíme, o tom dávání bez podmínek, tak nejenom, že my jako napodobujeme Boha, ale my vcházíme do toho, kým on je. My se nestáváme Bohem a nikdy nebudeme Bohem, ale jsme tělem Ježíše Krista. A on řekl, že jaký je on, takový jsme i my na tomto světě. Už tady, teď. A my tím, že milujeme, tak vcházíme do toho, kým on je. A tady se děje něco úplně zásadního pro naši víru. Že víra není jenom věřit Božímu slovu. A teďka to nepochopíte špatně. Je to naprostý základ a naprosto důležitý mít Boží slovo a znát Boží slovo. Číst Boží slovo, vnímat Boží slovo, přijímat Boží slovo. Ale ta víra není jenom o tom věřit Božímu slovu jako informaci, ale víra je to taková ta důvěra přímo k osobě. Víra je přímo o někom. To není jenom o písmenkách, který znám. To je o někom. To je někdo. On je někdo. A naše víra se týká nejenom písmenek, ale jeho. Protože litera je něco, nebo písmena jsou něco, co v podstatě může přinést i smrt, ale jeho duch to obživuje.
čím víc sdílíme tu jeho přirozenost, to znamená lásku, že on je láska, že jo? Čím víc to sdílíme, tak tím víc vlastně my mu rozumíme. My tomu začínáme víc chápat a chápat. A jak sdílíme tu jeho lásku, tak my zároveň i víc důvěřujeme jemu, protože vlastně ta jeho přirozenost se v nás stává opravdu jako živou. A místo informace, jo, Bůh mě miluje, tak my to najednou opravdu víme a prožíváme jeho lásku, že on nás fakt miluje. A my tu jeho lásku nemusíme dávat tak dobře, tak já tomu mizerovi teda požehnám, když prostě já úplně nesnáším, ale jako, tak z tohoto postoje my vejdeme do toho postoje, že opravdu ho milujeme. I když nám ubližuje, i když nás trápí. A je nám to nepříjemné, nás to mrzí. Ale my ho opravdu milujeme. A snažíme se pro něho o to nejlepší. A teďka, existuje něco, čemu se říká strach. Znáte to? Slyšeli jste to někdo? Strach je něco, láska strach zahání. 1. Jan 4:18. V lásce není strach, ale dokonalá láska strach zahání. Vždyť strach působí muka, ale kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. Takže tady vidíme, že láska strach odstraňuje, že láska strach zahání. Ale strach v podstatě je takový sabotér víry. Strach nám sabotuje naši víru. Znáte, jak Boží slovo říká, neboj se, jen věř. Strach je fakt proti víře, stojí proti víře. A víra říká, Bůh je dobrý, Bůh to pro tebe má. A strach říká, a co když ne? Jo? Co když ne? To znáte tohleto. A všimněme si, že Bible říká, ne, že víra vyhání strach, ale láska vyhání strach. To znamená, že čím víc roste láska, tak tím méně prostoru má strach. Čím víc je tam to prostředí, v kterém může žít víra, tak tím méně tam může vůbec žít strach. Ten tam v podstatě živoří. To je takový chudinka ten strach. Hošině, nemohl by se aspoň trošku bát. Nemohl by si aspoň malinko nějakou se klepat, nějak se trošku... A občas přijde ďábel s nějakým útokem a zkusí, aby jsme se trochu báli. My jsme se báli. A my třeba máme nepříjemný pocit a třeba přijde do našeho života něco takového jako strach. Ale Boží slovo říká, že láska, dokonalá láska, strach zahání. Bůh je ta láska a on zahání ten strach. A jestliže roste v našem srdci láska, necháváme tu lásku proudit a přibývá nám, to je blbý slovo, ona v nás už je, ale rozmnožuje se, nebo víc žije v nás ta láska, tak je méně strachu a tím víc víry. Protože víra jedná skrze lásku. Takže potom víra není žádný boj, ale úplně přirozený stav. My nemusíme vybojovat naši víru, ale my bojujeme dobrý boj víry. A co je to dobrý boj víry? No to je boj, který už je vyhraný. To je dobrý boj víry. A vlastně boj ryby o život na suchu je jedna věc a plavba té ryby v té přirozené vodě je druhá věc. A v obě je to stejná ryba, ale v obě to vypadá úplně jinak, že jo? Ta jedna bojuje o svůj život na suchu a to je přesně člověk, který bojuje svůj boj víry. Co mám ještě udělat? Co mám ještě udělat? Leze po všech shromážděních, leze na všechny konference, protože prostě potřebuje tu víru, protože prostě potřebuje, nebo aspoň někoho, kdo má tu víru, protože prostě potřebuje něco prolomit, do něčeho vstoupit, jako to jsou legitimní požadavky, člověk má. Nějaký nemoce, nějaký problémy, nějaký zlý věci, které se staly. A teď ten člověk hledá tu víru a plácá se jako ryba na suchu, přesně. Furt se nic neděje, furt leze po všech konferencích a furt zkouší, co ještě dělat, tak já si nahraju, jak se ten člověk modlí a pak to budu opakovat. Že? Nebo já budu dělat stejný pohyby jako on, že? Jsme si říkali. Já budu prostě vypadat jako někdo, kdo
tak on chodí, on má kravatu, tak já jsem mu kravatu. Nebo v jednom sboru jeden pastor byl úplně potetovaný, protože on uvěřil jako takovej potetovaný člověk a normálně v tom sboru spousta mladých lidí se nechal potetovat, protože si myslel asi, že jim bude líp fungovat víra, nebo já nevím. A prostě tohleto je úplně, když budeme bojovat tenhle ten boj víry, tak to ale není ten dobrý boj víry, to je boj na suchu, kdy ta ryba stejně se nedostane tam, kam chce. Ještě v životě jsem neviděl kapra, který by na suchu dělal to samé jako ve vodě. V životě. A dokonce bych řekl, že na tom suchu nakonec lekne. Ale v té vodě je v přirozeném prostředí. A ta voda, to je ta láska. To je ta láska. Víra bez lásky je nebezpečná. Víra bez lásky je fakt nebezpečná. Víra bez lásky vlastně znamená, že ta víra se zaměřuje vlastně jenom na ten úspěch. Byť to neznamená třeba úspěch toho člověka. Ale je to vlastně o tom, že třeba já jsem modlím, aby to dopadlo dobře, ale protože prostě chci mít úspěch, protože chci, aby všichni viděli, jak jsem se dobře modlil, že jo. Kolikrát prostě taková ta jako bez lásky víra je úplně prostě prázdná. Apoštol Pavel říká v 1. Korinským 13:2. A kdybych měl proroctví a znal všechna tajemství a měl všechno poznání, poslouchejte, to je síla, měl všechno poznání a kdybych měl veškerou víru, takže bych přemysťoval hory, ale lásku bych neměl, nic nejsem. Můžeme mít víru na zázraky a přitom to být úplně nic. Pamatujete si, kdo si z nás pamatujete na dobu socialismu, tak bylo určitý období, kdy někdy kolem toho roku 68, on totiž socialismus byl malinko poznamenaný tím, že se do toho vmontoval nějaký obrovský stát, který nám tady dělal trošku zle a snažil se nás dostat do nějaké feudální situace. A já se nebudu motat do politiky, ale byl tady ten socialismus takový trošku šílený. A tak povstali nějaký lidi, kteří začali říkat termín socialismus s lidskou tváří. Pamatujete se na to, že to existovalo? Socialismus s lidskou tváří. To tenkrát Brežněv se trošku naštval a říkal, to znamená, že ten socialismus, který teď je nelidský? No to je pravda, že jo, ten byl nelidský. Ale říkal se socialismus s lidskou tváří. A pastor Dan jednou říkal, my jsme mluvili o víře, ale mluvili jsme o tom, že ta víra, která je prostě o těch technikách víry a o tom, jak prostě, co musíš dělat a jak musíš křičet a jak musíš se válet po zemi a jak musíš dělat ty věci, aby ta víra fungovala, tak nám to přišlo, že to je nějaký prázdný. A pastor Dan jednou řekl takový termín víra s lidskou tváří. A to je vlastně jako ten socialismus s lidskou tváří. Ta sobecká víra, tak ona opravdu ztrácí smysl, protože vlastně skutečně věří ten, kdo hledá Boha a ne sebe. Protože ta víra je o vztahu. Víra je o tom nejenom o těch informacích, ale je o někom. A ten někdo je Bůh. A když hledáme jeho, tak to je víra. Ježíš nepřijde na zem, aby zjistil, jestli máme prosperitu, zdraví a všechny úspěchy a všechny dary a všechno funguje, jestli my máme to. On hledá víru, to znamená vztah s ním, vztah s jeho otcem. To je ta víra, kterou on bude vyhledávat. Víra bez lásky, jsem slyšel takové jedno podobenství, že víra bez lásky je jako auto bez volantu. Jedeš sice rychle, ale občas někoho srazíš a nakonec nabouráš. A přesně to popisuje Matouš v 7. kapitole. Matouš 7:21. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebes, ale ten, kdo činí vůli mého Otce, který je v nebesích. A víte, co je jeho vůle, že jo? Milovat. Mnozí mi v onen den řeknou, pane, pane, co jsme tvým jménem neprorokovali a tvým jménem nevyháněli démony a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů. A tehdy jim vyznám, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mě, činitelé nepravosti. Víte, co byl za problém?
že oni se neznali. On samozřejmě o nás věděl, ale nebyl tam vztah. Je to o tom vztahu. Láska je bezpodmínečná od Boha k nám a vlastně stejná láska je i od nás k Bohu. Pořád bezpodmínečná. Jeho nepodmínečná láska k nám a naše nepodmínečná láska k Bohu. Čím víc milujeme, tak tím víc Bohu rozumíme, vnímáme jeho hlas, vidíme vlastně jeho jednání a tak dále. A jak se píše v Římanům 10:17, víra je ze slyšení a slyšení skrze slovo Kristovo. Tady není psáno, že to je na základě čtení, ale na základě toho živého setkání, toho slyšení. A láska nás vlastně uvádí do toho setkání s Bohem. Láska nás uvádí do setkání s Bohem. Láska nás neuvádí jen do informací o Bohu, ale přímo do setkání, do duchovního setkání s Bohem. Takže, když to řekneme tak možná jednodušejc, láska je setkání s Bohem. A na konci toho všeho, o čem tady mluvíme, tak je vlastně obrovská radost. Znáte v Římanům 14. kapitole verš 17. Vždyť Boží království není jen pokrm a nápoj, nýbrž spravedlnost, pokoj a radost v Duchu Svatém. Ono totiž, když víra opravdu působí skrze lásku, tak my už vlastně nejsme takový ty lidi sevřený tou potřebou mít ty výsledky. My přestaneme vlastně být závislí na tom, jestli nás potvrdí někdo druhý. Jo, bratře, děláš to správně, skvělý, perfektní. Najednou to není důležitý. A vlastně nejsme ani tlačený strachem z toho, že se lžeme. Takže tohle všecko najednou odchází pryč, takový to, jak jsem říkal, o tom, že jsme sevření tím potřebou mít ty výsledky, o té závislosti na potvrzení druhých, i ten strach z toho selhání, když vlastně opravdu víra působí skrze lásku. A jestliže teda víra působí skrze lásku, tak dáváme proč? Protože chceme. Protože milujeme, protože prostě to je něco, co opravdu ze srdce chceme. My nedáváme proto, abychom dostali, ale protože chceme. Věříme, protože vlastně důvěřujeme tomu, komu věříme. Žijeme v tom spojení s Bohem a setkáváme se s ním v tom jeho nejpřirozenějším prostředí a to je prostě láska. A to nás vede k radosti. V tomto přichází radost. Ale ne taková ta povrchní radost, jako daří se mi, všechno se mi daří. To je super. Ale ta hluboká radost, ta obrovská radost je vlastně o tom, že já jsem v něm a on je ve mně. To je ten největší důvod radosti. Neradujte se, že se vám podávají démoni. No víte co, až třeba se odvážíš a půjdeš ven se modlit za někoho a ten někdo bude uzdravený, tak ty, já jsem šel ven za to člověka modlit, já jsem na něj vložil ruce a teďko to byla taková síla, prostě úplně duchovně to bylo prožitek a já jsem vnímal a prostě skvělý. Jo, tak jako, dobře, ale víte, co ti řekne Ježíš? Ježíš řekne, no to je normální, ne? A tvoje radost by měla být z toho, že tvoje jméno je napsané v nebesích. V knize života. Tvoje radost by měla být z toho, že já jsem v tobě a ty jsi ve mně. A já to chápu, že prostě lidi, kteří třeba poznávají, jaký Bůh je, tak jsou z toho úplně nadšený z takových těch duchovních věcí, těch duchovních projevů. Ale víte co? To je takový jako každý rosteme, že jo? Tak. Matouš 6:33. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost a to všechno vám bude přidáno. Tam se mluví o tom, že vlastně svět hledá zdraví, peníze, takový ty věci, které svět chce, ale Bůh říká, ale to nehledejte vy hledejte Boží království.
Vy nehledejte tyhle věci, ale Boží království a jeho spravedlnost. A to všechno vám bude přidáno. A zjistíme najednou, že vlastně to, co jsme nehledali ani, tak nás vlastně dohnalo. My jsme nehledali ty prachy, tu kariéru, to zdraví a tak, ale ono nás to jako dožene. Ono se na nás to stejně najde. Ale už to není obchod, už je to vlastně důsledek toho života v lásce. Už to není to, že já jsem to chtěl, tak jsem to získal. Ale je to život v lásce a tohle vlastně přijde. Jestli toužíš potom, aby si vkládal na lidi ruce, ty lidi byli uzdravení a padali pod Boží mocí a byli úplně osvobozovaní, tak jestli tohle chceš, tak to je známka nezralosti. Ty potřebuješ chtít být naprosto v něm, aby ty jsi byl v něm a on v tobě. Ty v jádru svého srdce vlastně toužíš po jeho přítomnosti. A je ti úplně jedno, jestli budeš sloužit tak, že nějaký starý babičce řekneš evangelium, ona se obrátí a takhle u toho budete všichni oba dva vypadat. A je to láska. Je to on v tobě a ty v něm. A jestli ty toužíš po těch mocných projevech, jestli toužíš potom, aby se blejskalo a kouřilo od zadku, tak to je to možná je víra, ale to je možná ten dunící činel. To je možná ten, co je tam to druhý ještě? Ten zvon, že jo? To je možná ten efekt. To je ten randál. Ale to není před Bohem nic. A Ježíš říká, jo, to je normální. To nemá být střed tvý pozornosti. To nemá být střed tvýho života. Střed tvýho života jsem já, říká Bůh. Haleluja. Takže úplně normálně dělejte zázraky. Úplně normálně uzdravujte. Úplně normálně křižte mrtví. Úplně normálně prostě služte lidem, oni budou od Boží mocí padat, budou osvobození. Ale co má být vaše radost? Pastore, teď jsem tam byl a teď jsem to, takhle se tam sloužil, takhle se to dělo, to byla síla. No a tak to, a pak potkáš někoho, kdo je ještě méně zralej než ty a ten řekne, ty jsi sám Bůh na zemi. Obětujeme ti telata a býky. Obětujeme ti, co jim obětovali budeme vám obětovat. Ty jsi Apollon, ty jsi Zeus. Víte co? Pozor na to. Co se stane, když slepý vede slepého? A pak ten řekne, tak já jsem tím Bohem. Jednoho známe, který si myslel, že bude Bohem a ví tak dopad, že? Tak, závěr. Víra působí skrze lásku a to znamená, že vlastně láska je ve skutečnosti zdroj té čisté víry. To všecko, co je mimo lásku, tak z toho potom je taková ta nelidská, mechanická, sobecká víra, která nakonec je opravdu jenom o tom boji na suchu. Plácá se ta ryba na suchu, přesně takhle vypadá. Hledajte, udělejte to někdy. Vylovte si rybičku, ne z akvárka, ale možná nějakou tu. Dejte ji na zem a koukejte na ní. A vy určitě nebudete v pohodě, nebudete mít radost. Radost vám to neudělá, hezky to nebude. Nic moc. A řekněte si, takhle se věří bez lásky. Pak jdete do vody a ona bude hrozně ráda a bude pryč. A řekněte, takhle se věří s láskou. Láska je zdroj té čisté víry. Láska vlastně odstraňuje překážky víry, jako třeba strach, nebo naše ego, nebo ty tlaky, které si myslíme, že máme. Láska uvádí člověka do boží přirozenosti, protože on je láska a jeho láska nás uvádí do jeho přirozenosti. Láska vlastně naší víře dává správný směr, že přitom nikoho nesejmeme a sami nenabouráme, ale že dojdeme na to správné místo. Láska vlastně otvírá hlubší vztah s Bohem. Opravdovský vztah s Bohem. A v důsledku nás ta láska vlastně vede opravdu k radosti. K radosti. K radosti nás nepřivede ten výsledek víry, ale láska, v které to všechno spočívá. A možná taková, možná nejdůležitější věc.
víra není nástroj, jak něco získat od Boha, nebo jak získat od Boha nějaké věci, ale víra je vlastně způsob, jak žít s Bohem. Víra vlastně ve skutečnosti je způsob, jak přímo s Bohem žít. A láska je to prostředí, kde se toto všechno děje. Takový to dechání, takový ten tlukot srdce. No a když tohleto pochopíme, tak vlastně my už vlastně ani nechceme věřit správně, ale chceme milovat správně. My zjistíme, že to, kvůli čemu jsem přišel, není to, že budu víc věřit, ale že budu víc milovat. A jak budeme víc milovat, tak to všechno ostatní přijde. To už nás potom dojde, to už nás dožene. A nebojíme se, protože víme, že to ostatní prostě se samo přidá. Amen? Haleluja. Tak tatínku náš nebeský, děkujeme ti za to, že tvoje láska je to největší, jsi řekl. Že je víra, naděje a láska, ale že to největší z toho je láska. Děkujeme ti, že ty jsi láska. A že ty jsi nám dal svoji lásku, tvou láskou jsi nás miloval a miluješ. Tu lásku si nám vlil do našeho srdce a my teď máme tu tvoji bezpodmínečnou lásku. A my zároveň umíme milovat i tou podmínečnou láskou, i tou vychytralou láskou, tou obchodní láskou, ale my chceme, aby převážela ta tvoje bezpodmínečná. Ve všem našem jednání, ve všem našem myšlení. Aby jaký jsi ty, aby jsme i my byli stejní na tomhle světě. Prosíme tě, aby si nám ještě víc dal porozumět to, co to opravdu je láska. Jaký to je, že jsi nás miloval a že nás miluješ. Jaký jsi ty. Prosíme tě, aby jsme ještě víc měli odvahu vstoupit opravdu k tobě. Nejenom být uchvácený výsledkama víry, ale jít na ten základ. Začít milovat víc tebe a lidi. A my víme, že to je to prostředí, kde i víra bude pracovat. Kde se budou dít divy, znamení i zázraky. Děkujeme za to, že ten svět nebude spasený, protože církve jsou hezký a všichni strašně věřejí. Ale tenhle svět bude spasený, protože lidi budou milovat ty, kdo jsou ještě ztracení. Že my budeme milovat ty lidi, kteří jsou venku a ještě tě neznají. A děkujeme ti za to, že nic nás od tvojí lásky neoddělí. Že nic, ani nikdo, ani žádná moc, ani žádná síla, ani žádná vláda, ani žádný problémy, ani žádný úspěchy, nic nás neoddělí od tvojí lásky. Od tvojí lásky, která je v Kristu Ježíši. A my jsme v Kristu Ježíši. Děkujeme ti za to. Odezdáváme se ti a děkujeme, že tvoje láska je téma, který jsme teprve začali poznávat. A my toužíme potom, aby, když se někdo podívá na nás, jako na boží lid, aby viděl lásku. Aby viděl lásku. Ne ziskuchtivost, ne sobectví, ne nějaký jiný ambice, ale lásku. Tu bezpodmínečnou. Děkujeme ti za to ve jménu Ježíše. Amen. Bůh je dobrý. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Sláva Ježíši. Haleluja. Jeden z úžasných příkladů nebo dokladů lásky je to, že za nás Ježíš zemřel. Amen. A my si připomínáme jeho smrt a vlastně teďka si připomínáme jeho smrt tím, že slavíme večeři Páně. Je to teď čas pro Josefa. Ještě jsem si něco zapomněl. Mobil jsem si zapomněl. Dneska se mi ptala moje žena, jaký bude slovo. A já říkám, nemám nic připraveného. A když jsme nasedali do auta, tak jsem přijal slovo žehnejte. A teď já bych chtěl říct ještě něco k té víře. Je dobrý vědět, jakýho máme Boha a kdo jsme v Bohu. A kdo to neví, tak čti, abys porozuměl. Kdo jsi a čím nás všem obdaroval. A pak, když se budeš bavit s člověkem na ulici a on se ti zeptá, ty jsi věřící?
tak já už jim neříkám, že jsem věřící, ale že vím. Že vím o Bohu, že ho znám, protože to je přesně ten vztah, to je přesně to slovo, odejděte ode mě, jo, protože vás neznám, jo. A doopravdy modlitba a mít vztah s Bohem, vědět, jakýho máme Boha, kdo jsme v Bohu, jo, a čím nás vším obdaroval, haleluja, tak je to, no, já nevím, jak to popsat. A abych přišel ještě k tomu požehnání, haleluja. Tak jsem měl na mysli, čím vás tady všem budu žehnat ve jménu Pána Ježíše. Haleluja. Ale něco vám teda přečtu. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, mluv k Áronovi a jeho synům. Takto budete žehnat svým synům Izraele, budete jim říkat, ať ti Hospodin žehná a chrání tě. Ať Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a daruje ti přízeň. Ať Hospodin k tobě obrátí svou tvář a obdaří tě pokojem. Tak budou pronášet mé jméno nad syny Izraele a já jim požehnám. Haleluja. Tak vás zvu k večeři Páně, abychom si připomínali tu lásku, kterou Bůh k nám měl, že nám dal syna jednorozeného, aby ten, kdo v něj uvěří, měl život věčný. Haleluja. Amen.